Sící, pojďte sem, stynátka. Co se s nima pereš, malý máknu? No, o, Janu, všichni, tady tam lipánka, jo? Uděk! Vitus! Vitus, co děláš? Vitus, Vituško. Vitus, já tě neudržím, promiň. Já tě tam chci zaháknout. Celá poškrabaná ruka. Není to vidět. Tady třeba mám škrabanec od nich. Tady. No, mám už poškrabaný ruky od vás. Ruku, teda. Nemůžu mluvit. No, jo. No, pojď sem ty. Lituš. Lituš. Podívej se na nás. Lituš. Pát. Ježiši, Rituš, já se tě lekla. Niko, ne! Kde chce mají ručičku? Hello, kde chce mají ručičku? Kde chce mají ručičku? No jo, no, to bude pomazíme. Rituš! Co to je? Já nemůžu natáčet z vás všechny. No, kdo schodí u Rytušku? Teď schodí tebe. Maciku. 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 A kdo chce lipánek? Tam je lipánek. Týska. No a takhle to nějak chodí u nás každý den.